Ahoj, děti! Na straně nadepsané v dvě, v prvním cvičení, se ještě podíváme na další interaktivní cvičení. Dobře, poslouchejte. Vít. Vít, kde je napsáno slovo vít, zvedněte odpovídající barvu pastelky. Dobře, a přečteme. Vít půl. Co jste slyšeli? Je napsáno kde? Barva zelená. Přečteme všichni. Půl. Los. Všichni přečteme. Los. Lůj. A zase všichni. Luj. Pán. Přečteme všichni. Pán. Les. Modrá. Les. Pes. Ves, Ves. Ves. Sůl. Sůl. Pás. Hledáme. Tak, počkám. Tentokrát počkám. Někdo na mě vždycky. Vyzerá je tak, že to udělá, až když já to řeknu. Pás! Dobře, první pochvala a pustíme se ještě do jednoho interaktivního cvičení. Bedlivě poslouchejte. Vám. Slyšeli jste slovo vám? Nadiktujte mi toto slovo po písmenech. Dál? Neslyším, jestli dlouhé nebo krátké. A. Výborně, děkuji. Pomohli jste mi složit slovo vám. Poslouchejte dál. Ven. A teď ho diktujte. Děkuji. Ven. Tón. Pořádně to řekněte, neslyším. Tón. Len. Diktujete. A já jsem podle vaší nápovědy složil slovo len. Jan. Diktuj. Jan. Tom. Tom říkal. Tom Sam No jméno chlapce Sam sel sel třeba obilí. Mám. Mám. Jím. Diktujete. Mhm. Jí. Jím. A druhá pochvala. Výborně, tak doste vydrželi i tato dvě cvičení. Velká gratulace.